Indie. Mystická země, kolébka lidstva vonící kořením, kadidlem a mirhou. Zem hinduistických božstev uctívaných po dlouhá tisíciletí. Barevná a přitom velmi zanedbaná, ale plná krásných lidí. Taková je dnešní Indie. Z politického hlediska se jedná o svazový stát v čele s prezidentem. Skládá se z 29 spolkových zemí. Jednotlivé země používají 23 úředních jazyků a 12 druhů písma. Lidé jsou vstřícní, veselí, komunikativní a spokojení se svým osudem. Velice rádi se fotografují a navazují kontakty s cizinci. Fenomén bot v Indii. Před každým chrámem je nutné se zout. Mnoho prastarých památek zůstalo nepoškozeno po dlouhá tisíciletí a dochovalo se až do dnešních dnů. Na každém kroku zde vidíme prastaré hinduistické chrámy s kamennými reliéfy božstev a postav z mytologie, vypracovanými do nejmenších podrobností. Navštívili jsme v jižní části Indie státy Karnataka, Kerala a Tamil Nadu. Na jihu státu Karnataka se nalézají překrásné hojášalské chrámy. Se stavbou se započalo v roce 1116 a pokračovalo se celá staletí. Chrámy jsou roztroušeny v okruhu 30 kilometrů. Nejznámější a také největší se nalézá v městečku Belur. Do dnešních dnů slouží svému účelu. Okolo chrámu se prodává šťáva z cukrové třtiny, meloun a jiné pochutiny. Druhý, nedokončený, ale o nic méně krásnější, je pak v obci Halebít. Zde krásně vidíme rozprasované a nedokončené reliéfy. Na okraji malé vesnice Somnathpur jsou pak tři krásné malé chrámy. Vynikají nádherným zpracováním kamenných reliéfů. Zobrazeny jsou zde všichni důležití hinduističtí bohové. A hlavně žádní turisté. Shiva a jeho manželka Parvati, jejich syn se sloní hlavou Ganesha. Nechybí Višnu s manželkou Lakšmi. Brahma, zobrazovaný se čtyřmi tvářemi a osmi pažemi. Nesmíme zapomenout na bojovníka jménem Rama. Jeho manželka Sita byla unesena na Srí Lanku démony. Vysvobodit jí Rámovi pomohl opičí král Hanumán se svojí opičí armádou. Toto vše popisuje nejslavnější epos světa Rámajána, čítající 24 000 veršů. A opět džinismus.
Jedno z nejvýznamnějších džinistických poutních míst je holá skála s chrámem Shravana Belgola. Cestou do chrámu musíte zdolat 614 schodů vytesaných do skály. Jednou za 12 let se oslavuje kult nahého džinistického boha Gomateshvára. A představte si, my měli to štěstí. Socha Gomateshvára uvnitř chrámu byla vytesána v roce 981 a se svými 17,5 metry je nejvyšší sochou na světě vytesanou z jednoho kusu kamene. Sloužící mniši oslavují kult nahého těla. Ve městě Mysuru jsme objevili velkou katedrálu. A vzhledem k tomu, že jsou Vánoce, našli jsme před kostelem Betlém a jako vánoční stromeček pak posloužila araukárie. Večer navštěvujeme známý trh Devaraya. Zelenina, ovoce, ale i další zboží. Po setmění míříme ke slavnému paláci mysurského Maharadži. Maharadža vždy na nový rok večer palác na jednu hodinu rozsvítí. Před palácem hraje vojenská hudba a stovky místních obyvatel obdivují tuto krásu. My nechyběli. Toto je původní kočár, který tahal slon, no a tímto Mercedesem jezdí Maharadža dnes. Chamudina hora, kde se nalézá kostel zasvěcený již zmiňovanému Ganéšovi, bohovi se sloní hlavou. Atributem jeho otce Šivy je bík Nadin. Dnes je velká sláva. Prodavači květin, mniši, všichni mají napilno. Slaví se hinduistický svátek Parvátý. Mnich žehná posvátným chrámovým ohněm nám, běžným smrtelníkům. Městečko Ote se nalézá ve výšce 2,5 tisíce metrů nad mořem. Příroda je zde podobná naší evropské. Krásná botanická zahrada a rozárium s 8 tisíci růžemi lákají k procházkám a relaxaci na měkkém trávníku. Místní toho užívají plnými doušky.
Obrovské draceny a stromy staré několik set let dokreslují překrásné scenérie této zahrady. Ale to už uháníme vláčkem z koloniální éry dolů zpět k moři. Musíme překonat převýšení 2,5 tisíce metrů do města Kočím. Přístav Kočím je kosmopolitní město na západním pobřeží Indie. Místní komunita Tamilců zde pere prádlo pro hotely, ale i obyčejné občany. Vyprat, vyždímat, usušit a složit. Čínská komunita pak chytá ryby podle prastarého způsobu do velikých sítí. Občas i něco uloví. Provoz houstne a my jedeme do vnitrozemí, do rezervace Periár. Nejprve absolvujeme projížďku lodí po stejnojmenném jezeře. Zápasy v bojovém umění Kalaripatu. Jižní Indie je kolébkou toho na světě jednoho z nejstarších bojových umění. Samozřejmě, že se jedná o sebeobranu. Druhý den brzy ráno vstáváme na 4-hodinový pochod pravou džunglí s místním průvodcem. Po 3 hodinách poměrně namáhavého pochodu náhle průvodce zpozorní. Slyším divoké slony, sděluje a zvolňuje. Tu na mítině s vodními liliemi uvidíme pasoucí se sloní matku, 2 malá slůňata a 2 odrostlé samečky. Průvodce nabádá k velké opatrnosti. Kryjeme se za stromy a udržujeme bezpečnou vzdálenost. Naštěstí nás stádo nespozorovalo. Po chvíli celý ozechvělí opouštíme rodinku. Periár je světoznámý pěstováním čaje. Desítky a desítky políček čaje lemují kopce této vrchoviny. Náhle mezi čajovými plantážemi uvidíme katolický kostel s probíhající bohoslužbou. A opět nekonečné a nekonečné plantáže čaje. Následující den nás čeká vrchol cesty. 2 dny na houseboatu v kanálech v Alepej. Ještě krátký převoz blíže k houseboatům a už se naloďujeme.
Toto je naše plovoucí obydlí pro následující dva dny. Obývací pokoj, luxusní jídlo přímo na palubě a útulná kajuta pro dvě osoby. K dispozici máme čtyřčlennou posádku. Kanály obklopují malé vesnice a palmové háje. Pozorujeme život vesničanů. Žijí zde v chudobě, ale jako v ráji. Kousek od města je slavný Janardhanův chrám. Vstup je však povolen pouze mužům, hinduistům, a to ještě ve speciálním oděvu. Přijíždějí sem hlavně poutníci ze severu Indie. Tak aspoň uděláme pár fotek. Za to do přístavu můžeme. Pestrobarevný trh naprosto čerstvých úlovků se mísí s křikem prodavačů. Mořské plody nevídaných druhů a barev nabízí manželky rybářů. Rybáři jsou velice chudí a žijí okolo přístavu v malých domcích. A to už je Padmanabhapuram. Nejzachovalejší vesnický palác Maharáži v celé Indii. Byl postaven ve 14. století a celý je v původním stavu z týkového dřeva. Šnované kokosovým mlékem a popelem. Madurai. Brzy ráno vstáváme a s místním průvodcem pozorujeme probouzející se město. Ráno se malují na zápraží domů magické obrazce, takzvané mandaly. Mají přinést pro obyvatele štěstí a zdraví. How to break the sugar? Oh, how to break the sugar? Bare hands. No. Uh-huh. That means multiple. Like, take it. Připravují se trhy, cukrová třtina, různé druhy koření a bylinek, zelenina a také se vaří snídaně. Obchodníci rozkládají své zboží na chodníky, na silnici a provoz opět houstne. Kokosové místní třídí kokosové ořechy a připravují je k prodeji. Krávy požírají zbytky zeleniny od včera. Banány, červené, zelené, žluté, malé, velké, no zkrátka, jaké si jen umíte představit.
Obětní kytice do chrámu. Usmíření hinduistických bohů. Květinová část trhu. Stovky a stovky různých květů rostlin se zde prodávají na kilači na pytle. Nakupují je převážně chrámoví vazači a prodejci květin. Ti pak před chrámy vyrábějí a dále prodávají úžasně vázané obětní květy. Barvy a vůně jsou nepřekonatelné. Kde se tak velké množství květů vypěstovalo, opravdu nechápu. Přeplněné autobusy poberou vždy všechny cestující. Místo se najde i pro poslední školáky. Nejdůležitější svátek Tamilců Pongál. Oslavuje se první sklizeň rýže a cukrové třtiny. Ženy vaří prastarý pokrm z rýže, Pongál. Kromě rýže, mléka a cukrové třtiny patří do tohoto sladkého pokrmu také kardamon, rozinky a kešu oříšky. Pongál oslavuje slunce, které začíná vítězit nad nocí. Země se zahřívá a směřuje k letní rovnodennosti. Počátky svátku sahají do 3. tisíciletí před naším letopočtem. Lidé se radují, tančí a pojídají pongál z listů banánovníků. Oblíbené jsou i kohoutí zápasy. Druhý den navštěvujeme 3 slavné hinduistické chrámy. Rajaraja I. postavil největší chrám kolem roku 1010. Jeho věž se tyčí do neuvěřitelných 660 metrů. Ve chrámovém okrsku se nalézá ještě mnoho dalších menších svatyň. Kamenná výzdoba je zkrátka úchvatná. Jeho syn pak ve stavebním úsilí pokračoval a vystavil o pár kilometrů obdobný palác s překrásně dnes malovanou vstupní věží. Původně byly sochy kamenné. Kolem 16. století se však renovovali, naštukovali a natřeli pestrými barvami. Zde vidíme starou oprýskanou barvu a pod ní původní tesaný kámen. Nejkrásnější chrám však postavil vnuk Rajaraji. Vstup do chrámu prodlužují fronty, neboť zde právě probíhají složité hinduistické obřady. Za doprovodu místní kapely mniši přinášejí obětiny svým bohům.
Obecenstvo v naprosté oddanosti vnímá jejich činnost a přítomnost Bohu. Kousek od vchodu postává chrámový slon. Za malý bakšiš požehná svým chobotem poutníkovi do dalšího roku. Nemohli jsme odolat pokušení a slonovi předali také minci. Poslední památkou naší cesty je slavný Mahabalipuram. Jsou zde rozmístěny slavné skalní chrámy z 5. a 6. století. Krásně zde vidíme rozpracované a nikdy nedokončené stavby. Obrovské kameny jsou pokryty reliéfy. Taktéž z jednoho kusu skály vytesán slon, který je považován za nejkrásnější zobrazení slona v celé Indii. Uvnitř chrámu je nádherná figurální výzdoba. Stáří 1500 let reliéfům neubralo nic na kráse. Ranní slunce zbarvuje chrámy do nádherné pískově žluté barvy. Opravdu mystické místo, které bylo kdysi středem prosperující říše. Indie je natolik pestrá, zajímavá a barevná země, že bychom se sem ještě aspoň jednou rádi vrátili a malinko poodhalili její tajemství a mystiku. Krishna, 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 Krishna.